Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stellaris. Náš nově jmenovaný admirál Namas právě míří tady do Brakmy, do systému Brakma, aby se střetl s posledními zbytky The Great Disciples, kultistů, kteří náboženských fanatiků, kteří ohrožovali jednotu Kyrillu a kyrilianského domínia, tak se s nimi konečně vypořádáme. Nový kontakt, jasně, takže jsme narazili na Combined Kvefos States. Zajímavé. Mluvím prostřednictvím Combined Kvefos States a přicházím se zprávou pro vás až Depraved Species. Depraved je něco jakoby... prostě není to lichotivý, to je něco nechutného, jakože jsme hnusnej druh. Pokud zůstanete mimo naše vnitřní záležitosti a budete se chovat k našemu velkému lídru, našemu úžasnému vůdci. A počkej, to je on je ona. On je ona. Císařovně Datnak. Datnak první. Aha, Datnak první. S úctou může tady být, může být mír mezi našimi národy. Ale víte co? Budeme bojovat pro naši, za naši existenci. Jak jste na tom? Kdo jste? Kde jste, sakra? Kvak, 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 kvak. Jak se jmenovali? Tady, nahoře. Minus 60. Xenofobia. Tak xenofobia nám taky moc nepomohlo. Husko. Husko, koukám, že vy jste to udělali stejně jako my, teda. Husko, tyhle. Ach jo. A ty jsou taky velký, ty bláhoš. 3. Tady dojde za chvilku na střetnutí, tady se spojí naše flotily. A nebo ne, počkej, to nemusíme. Můžeme spojit až v tom systému. Tady. Tak, research complete. Observatoř, výborně, to postavíme někde, ještě nevím, kde, musíme tomu najít místečko. A co pak tady máme dál? Můžeme... vrhač plazmy. Plasma thrower. Cože? Ale to jsou jako lasery, ne? To nejsou jako ten náš typ zbraní. Co to má? 8.14, 18.27 medium. Survey speed. Tohle to je dobrý. Subspace sensor. Ne, to je survey. Já jsem myslel research. Disruptory. Takže bychom vynalezli disruptory, protože disruptory jsou zbraně, které ničí štíty. Hlavně. Což by bylo fajn. A tohle mají zase armor penetration. Ty naše zbraně... Jak jsou... Jak jsou účinný proti štítům? To tady nevím, co? Jo, mimochodem jsme vynalezli ty deflektory, já jsem si je nedal. Hele, nevadí, disruptory dáme, disruptory. Tak, tady nám dorazila ta flotilka, tady ještě dorazí ta druhá. Tak kde jste? Tady jste. Tak, teď by se to mělo pojmenovat první kyrilianská flotila. No, dobře, tak už to funguje. A můžeme letět... Admirál Namas ve svém prvním boji, ale předtím ještě se podíváme na naše planety, aby teda jsme stíhali všechno. Jak jste na tom sídlem? 4, dobře, tak upgradeujte elektrárny. A můžeš odblokovat políčko klidně. A ještě tohle odblokuj, ať máš co dělat, tak.
Na Kluxaredu se děje co? Na Kluxaredu se děje to, že můžeme upgradeovat Planetary Administration, což je super. Potřebuji influence. Potřebuji někde získat influence. Jak jsme na tom sídlem? Sídlem jsme na tom blbě. To znamená, že tady postavíme hydroponickou farmu. Což nám zajistí více jídla přebytečného a rychlejší rozvoj populace. Super. Tady bychom mohli spíš postavit asi, teď nevím, jestli minerály nebo farmu. Postavíme tady minerály a tady postavíme farmu. Nebo jídlo? Jídlo budeme mít dost, nevím, jestli budeme mít, tady postavíme minerály, tady postavíme jídlo, dobře. Tady postavíme minerály, tady jídlo, protože jídlo máme tady, to bude mít bonus, tady, až to někdy odstraníme, to bude mít bonus. Abychom měli dostatek jídla do budoucna, víte co, to je taky náročný s tímhle. Minerálu máme dost teďka. A tady když tak máme ještě další dva, i když tohle se dáme určitě na energy. A Gellard, ještě tady na Gellardu, co se tady děje? Tady určitě postavíme hydroponickou farmu. A je musím, protože je to špatný. Namas se blíží se svou flotilou. Kolik mají štítů? Oni nemají štíty. Nemají štíty, pánové. Palte. mají ty lasery, sakra. Ale oni možná štíty vlastně nejsou vidět, že jo, tady. Nebo jsou? Nejsou. Nevidím je. Ale tyjo, jeden zásah těmi laserama a ničí nám to všechny štíty. Ale ty naše lodi mají slabý štíty, ne? Naše lodi mají jenom 50kový štíty, no. Musíme je upgradeovat. Po bitvě je upgradeujeme. Oni naštěstí střílí, ale po každý na jinou loď, což je fajn, kdyby koncentroval palbu furt na stejnou loď, tak... Vlajková loď byla poškozena. Naše síly dokázaly poškodit vlajkovou loď Grey Disciples. Jejich zbraně a motory už nejsou funkční, ale podpora života zůstává stabilní. Měli bychom se připravit na obsazení. Vzhledem k velkému počtu ozbrojených kultistů na lodi a významné množství vojáků bude zapotřebí, abychom to zabezpečili. Tak. Has one transport ship in orbit. One transport ship. Jo, to budu muset postavit armádu, že jo. Asi Assault. Forces. Jasně. Na faktu bychom to mohli postavit asi. Ne, tady ta musíme na Kirillu. Nepočkej, vlastně, nebo... To je vlastně jedno, to je... To by se mělo stavět, tak jako tak. A staví se to, super, to jsou oddělené věci. Dobře. No, doufám, že teda bude stačit jedna loď. Nepohltili jsme tady nějaký nový systém zase? To se tak furt rozšiřuje lehce.
nepohltili. Hele, Ukiro. Co tady děláš? Jdi prozkoumávat. Prozkoumává tady, výsledky bitvy, jasně. Počkej, 23 měsíců, když tam bylo míň, ne? Nebylo tam 21 náhodou, takhle. Co se postavilo? Jo, budova. Budova. Jo, tohle z toho. Dobře. 50, já nemám influence žádný, sakryš. Já potřebuju tu technologii na ten influence. Tady je tundra svět, ne, tady desert svět. To je v prdeli. Protože kdybych tady postavil tady je tundra svět. Ale malej, ne? Malej, malinký. Ne, dobrý. Že bychom zabrali Omicron Persei 2 a přejmenovali to na Omicron Persei 8 samozřejmě, ale že bychom to zabrali, je to tundra svět. Tím pádem bychom tady nepotřebovali tenhle outpost Frontier, protože by to zajistila planeta. Zabezpečili bychom tuhle jižní hranici. Bychom tam mohli postavit spaceport, nějaký defenzní platformy třeba a tak dále, tak dále. To není vůbec špatný. To není vůbec špatný nápad. Máme postavená ta... Nemám. Zrychlíme to. Co dál? Plamínku. Plamínek dělá něco, plamínek může něco dělat. Víceméně nemůže. Můžeme tady stavět minerální ty. Mohli bychom s někým směnit minerály za energy kredity zatím asi, ale to je asi... By to teoreticky, já bych čekal, že to vylepší naše vztahy s někým. Ne? Ale s kým máme nejlepší vztahy? Susko a s Raltekem. Tak zkusíme s Raltekem. Hisma a Combat Quefos. To jsou rivalové. Aha. No, oni jsou na hranicích s nima. Bychom se s nima mohli spojit. Pomoci jim třeba v boji s nimahle. A pak je přidat do naší aliance, nebo něco takového. Ale když teda Raltekům offer trade deal. Research oni... Nevezmou. Oni nevyměnějí research. Prostě to je v prdeli. Když jim dáme instantní transfer třeba 500 krystalů, 500 minerálů, to není špatný, ne? 500 minerálů. Za 200 energy kreditů. Moc to nevypadá, že by to vzali. Ale zkusíme? Musíme odpauzovat samozřejmě. Počkej, zpráva od nich. Takže Raltekové přijmuli naši obchodní nabídku. A vyměnili jsme teda 500 minerálů za 200 energy kreditů. Pro nás ty minerály zas tak důležitý teďka nejsou. Energy kredity se hodí pak vždycky do budoucna. Z hlediska války, protože ta hodně, jakmile postavíte flotilu, tak vám to sežere strašně energy kreditů. Zlepšilo nám to vztahy? Vůbec. Ach jo. Já tady ten diplomatický systém teda moc nechápu, abych si pravdu přiznal. Tak fakt jako tomu moc nerozumím. Protože...
What the fuck, science ship under attack, hnedka? Ježíš, oni jsou hnedka tady. Oskare, zdrhej! Zdrhej, Oskare! Ty nemáš štíty! Já jsem úplně zapomněl upgradeovat naše vědecký plavidla. Helej! Oskare! Oh! Ty krav! Oskare, běž na nejbližší spaceport se opravit, protože tohle je Brutus. Tady musí být u toho přítomná naše flotila? U tohohle, ale tady, kde to je, tady to je. Nemusí být přítomná naše flotila. Dobře, research complete. Co jsme vyresearchovali? Už ani nevím. Co jsme researchovali? Jsem to odklikal, nevím, co to bylo. Oh, jasně, jo, vlastně jo, spaceport je esenciální pro destroyery, já už si to vzpomínám. Ne, jakože možná nám to pomůže odemknout, ono to odemyká, ty destroyery. Nebo máme lepší pohon? Ne, dáme, jo, railguny jsme, a předtím ještě něco jsme tam zkoumali, ale dáme určitě tohle stop, protože nám to pomůže vyzkoumat destroyery. Tady se nám proskoumalo. Tady dole, hele, Betharian Stone, zajímavé, tady to proskoumej. Dobře, flotilu tady teda evidentně nepotřebuju u toho, takže se zaútočte na tyhle parchanty, protože... Jako, to fakt ne, takhle si dovolat na Oscara a na naše vědecké... Na našeho vědeckého důstojníka, který se snažil jenom proskoumat systém. No, oni můžou vlastně, jasně no, oni jakmile vyjdou z toho warpu, tak oni nemůžou útočit, ale můžou aspoň dělat uhybný manévry. Palte! Už pálej, super. Namasová flotila. Výborně. Kdo zemřel? Někdo zemřel zase. Steinbeck. Doktor Steinbeck. Ve věku 75 let. Ten spaceport třetí úrovně už byl na jeho síly. Už nevyzkoumá nový typ destroyeru a přitom jeho design Corvette se tak osvědčil v boji. Určitě by měl co říct do nákresů a do rozvržení a návrhů nových destroyerů. Ochranem český destroyer mám takový pocit torpédoborec, což je docela jako blbej takový překlad. No, máme tady na výběr tři vědce. Dva z toho mají anomaly fail risk minus 10, což se nehodí na vědce, který zkoumá tady doma. A pak je tady expertise military theory, což má research speed plus 10%, ale jenom vlastně k military theory. Což je taky dost omezený. Máme někoho. Ostrus. Amora. Počkej, kdo jsou naši vědci vůbec? Ostrus Amoranos, jasně. tady. Ostrus Amoranos. Anomaly Discovery Chance a Research Peace Statecraft. Tak si nemám žádný dobrý. Budeme muset narekrutovat asi tohodle, no. Takže pokud má někdo zájem, aby se Frolaxen přejmenoval, tak dejte vědět. No a RIP Dr. Steinbeck. RIP Dr. Steinbeck. Ale zničíme parchanty. Jasně. Oh. Těžký boj.
proč mi to trvá ta tundra, protože furt zkoumáme tyhle ty society research. Vlajková loď kultistů zajištěna. Poté, co si pomalu probojovávali palubu po palubě, naši marňáci konečně vymítili poslední hrstky odporu bývalé vlajkové lodi Grey Disciples. Několik vězňů bylo vzato. Jen několik vězňů. Zajeli jsme jen několik vězňů, protože většina těchto fanatiků si radši vzala život. Zbytečnými sebevražednými útoky. Takže oni se na nás vrhali v podstatě v sebevražedných útocích, ale stejně jim to bylo prdplatný. Vůdce kultu byl nalezen na můstku. Zabit svou vlastní rukou, takže taky spáchal sebevraždu. Nakonec takže konečně to vypadá, že toto je ten skutečný opravdový konec The Grey Disciples. Naši inženýři obnovili energii v lodních motorech a byla zpátky zařazena do služby. A byla zařazena do naší flotily jako Dawn of Creation, nějakého výtvoru nebo něco. Plavidlo by mělo být převezeno do spaceportu, hned tak to bude možné pro opravy. Takže tím jsme dokončili náš tady dlouhodobý quest The Grey Disciples. Naše mariňáky vrátíme zpátky na planetu. A my jsme získali tuhle loď. To je luxus. A to je tak unikátní loď, že si zaslouží svůj vlastní název, své vlastní jméno. Takže určitě se to nebude jmenovat bývalá loď kultistů. Bývalá vlajková loď kultistů, ale můžete to pojmenovat, jak se vám zlíbí. Jinak mimochodem, co to má za zbraňový systémy? Patery modrý lasery. Dva velký a tři médium. Wow. Ale nemá žádný utilities. To budeme muset napravit. Tak. To zamíří zpátky. Nebo do spaceportu. Zautočte. A narazili jsme na civilizaci Adix. Odhalili jsme přítomnost primitivní mimokirlianské civilizace na Jurk Pabdunu. Jsou zhruba v období doby železné a jsou rozděleny do mnoha malých nebo do mnoha království a říší. Jejich druh se rozšířil téměř přes celý povrch planety. Měli bychom zvážit ten observation post, pozorovací základnu. No nevím, uvidíme. I když ono nám to dá society vlastně. Admirál Namas. Wow, Admirál Namas zachránil tady poslední Doxerga 2 loď. Korveta to málem schytala, ale Admirál Namas zvládl svými skvělými schopnostmi. To je ono, ne? To bude ona. To je jako nejvíc zničená. Počkej, já se chci podívat na ní. Tak, co se děje? Nezaměstnanost. Jak to, že je nezaměstnanost? Protože tady se nám vytvořila populace. Otázkou ale zůstává, co na naší domovské planetě postavíme. Protože zde nemáme žádný přebytek jídla. Nabízí se... Au.
Nabízí se, že se kopnu do nohy. Nabízí se farma hydroponická. Máme 1, 2, 3, 4. Nabízí se tedy hydroponická farma. Kolik tady? Tady je dost energy kreditů, hele. Tady by se, tady by se docela užil ten power hub. Monument to Purity by se tam taky asi 10% happiness. No jo, ale ten power hub je Brutus, ale to bude super, protože kolik tady máme? 10, 14, 20, 26. To by byla chyba to tam nepostavit. 35. Jo, postavíme power hub. Nevím, jak to uděláme s jídlem, ale postavíme power hub. Možná zbouráme. Nevím, stavíme power hub, ale Ukira byla opravena. Tak to můžeš prozkoumat. Mezitím pojede flotila na zpátky na naši domovskou planetu asi. Asi jo, asi na domovskou pojedeme. A začnou upgradey naší flotily, protože myslím si, že máme teďka docela pár nových věcí, jakože railguny. Takže bychom nahradili coilguny railgunama. Máme nový štíty a máme nový reaktory. Takže že flotila dostane těžký upgrade, ale hodně brutální upgrade. Tak, ty jsi tady, ty zpátky zajít na Kluxaret a přistaň. Teďka nepotřebujeme aktuálně pozemní jednotky. A construction ship, tamhle, construction ship stále tady, to fakt ještě nevím, co s tím. A research 14 měsíců. 14 měsíců do konce tundra. Že bychom zatím už postavili. Jak dlouho bude trvat stavba colony ship? 350. To už postavíme asi, ne? To už asi postavíme. Tady je vlastně jediné navíc ty kolektivističtí, což jsou těch plus 50% k otroctví jako nic moc, ale minus 5% konzumace jídla se docela hodí, takže takhle. Dobře. A fakt potřebuji dělat něco s tím. Ježíš, ona vlastně colony ship stojí. Ne, nestojí. Kde jsem přišel o ten influence zase? No. Začíná se to vyvíjet docela zajímavě. Docela dobře. Iknurval tady za... Zajímavé, proč je to tady modrý takhle. Je možná, protože tam vidím asi. Takže jsem tam jako, že jsem se tam dostal senzorama. Protože tady to je žlutý, jakože jsem se tam dostal senzorama. Nebo možná, že to kombinuje ty barvy asi. Nevím, těžko říct. Co teď? Ještě se podíváme na planety. Dexalon je super planeta prostě. Dexalon, o to nesmíme přijít, to je bomba planeta. Obrovská planeta teda.
ta se brzo stane nejdůležitější planetou naší říše. Co tady ale postavíme? Můžeme upgradeovat. Já jsem se chtěl podívat, jestli to neovlivňuje ještě jakože, jestli jsou víc šťastní ty lidi díky tomu nadbytku jídla. Rychlost růstu populace, additional food can be grown by jasně, dobře. No tak to evidentně zlepšuje happiness. Oni jsou docela 64%, no nejsou moc happy. Postavíme ještě jídlo tady. Postavíme víc jídla a budou úplně nejvíc happy. Budou super maximálně happy. Society build up tady postavíme. To je těžký upgrade. Těžký upgrade všeho. Máme na to. Nebojíme se toho. Bude tam aspoň dlouho. Ale tady 4. Můžu planetary administration. No můžu, no, ale nemám na to influence. 77 influence. To je blbé. Můžeme odkrýt tenhle. Se bude hodit. Postavíme farmu. Tady jsem postavil spaceport. A tady jsem postavil farmu. Tady jsem nepostavil farmu, tam je zase ten, tady jsou panely solární. Dobrý. Tak, jo, hele, já myslím, že dobrý. System survey complete, což je tady. Tady jsme objevili tropical, to nám příliš nepomůže. Tady se pak dostaneme k té černí díře. A tam prozkoumáme, uvidíme. Co se děje? A loď kultistů opravená. Guvernér Tidarulek vylevloval. Tidarulku. To je na Kirillu, jo, on vlastně Eduardo zemřel už. No tak kdybych se chtěl někdo jmenovat po hlavním vůdci naší domovské planety, tak místo je volné. Vylevloval, happiness zvedlo. Třicet dva energie, no to dává. To je brutální. A co dál? Na Kirill. Jo, počkej, tam se postavila už ta. Tam už se postavil ten. No zvedlo nám to krásně o 6. Respektive o 3, protože to dává 3, ale o 3 ještě kvůli těm 10%. Aha, bomba. A tady ta loď kultistů je opravena. Jo, dobře. Máme v tom, jako máme ji v designu? Nemáme ji v designu. Je škoda, že ji nemáme v designu. Já ji nemám jak jako upgradeovat, že jo, nebo já nemám jak jí dát štíty, to je wow. To je škoda, hele. No. To jsem nějak nedomyslel. Jiný dodát štíty. A tady se nám zkoumají ty trosky. Počkej, co tam je, kdo tam je? Raltekové, nazdar, hele. Kámoši, nazdar. První kirliánská flotila dorazila domů. Může na domovskou planetu a začne příští epizodě upgradeování. A budeme vylepšovat. Tak, konstrukce ukončená. To snad tady s Nazarimu se nám postavilo. Co se nám postavilo Nazarimu? Jo, tohle z toho. Dobře. Jak to, že tohle je zelený a tohle není zelený? Nevím, to vyřešíme příště. Protože už se nachýlil čas a budeme končit, takže já vám pro dnešek a pro tentokrát děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris.
No a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.